střešních taškových sondách. Nyní získáte každou čtvrtou tašku zdarma. Seru na vyprcaný Wunderbaum stromečky. Mám tady novej libovej stromeček. Miller's Oils, brácho. Voní jak pán. Tomáši, Tomáši. Ahoj. Nazdar, jaký máš tričko dneska? Keresete DRFT. Podpoř kup si taky. Kupuj merch Keresete DRFT. Zanedlouho budu mít e-shop, normálně na stránkách, takže těšte se. Tomáši, pojď to držet. Tady, tady. Dolepujeme nálepky, nevím, jestli to dneska si jenom všechno dolepit, jelikož to vypadá, že za chvíli začne pršet. To je obrovský bůžky toto člověčko. Z větší části auto máme polepený. Budeme dělat ještě nějaký závěrečný doladění, dodělání nálepek, něco jsem tam posral, takže se to musí předělat ještě trošku, nějaké věci se přemístily a až to bude hotový, určitě vám udělám nějaký jako pěkný fotky bych chtěl a nějaký video pořádný, ať si to můžete užít, jak to vypadá. Každopádně projednáváme teď jednu akci, kde by bylo možná auto vystavený, bylo by tam i nějaký promítání nějakého videa. Ještě budu chvíli s tím mlžit, než se to úplně domluví a bude to celý hotový, takže určitě, jestli tohle klapne, tak to bude mega pecka, bomba a vy se máte určitě na co těšit, jako. Jedu domů, dám si nějakou véču a pak jedu na dotazník na cigarety. Dotazník na cigarety, slyšeli jste správně. Hele, je to skupinový dotazník na 2 hodiny, je to prdel, taková brigáda. Vždycky tam absolutně rozebírám ty lidi a ty jejich názory, takže to je taková sranda moje, kam chodím občas. Ahoj, tohle je Oto. Ahoj. Máme tady velkou část Burnbar Motorsport týmu. Ahoj. Ahoj. Kluci, jste byli teď jezdit někde o víkendu? No, hele no. A co? Hele, dobrý. Musíš mluvit trošku víc nahlas. Dobrý to bylo. Jo? Pojezdili jsme si s Martinem Maškem. Dali jsme betly. Dali jsme nějaký ty betly. Byly nějaký ťukance. Bylo to dobrý. Líbilo se mi to. Děkuji ti Martinovi. Ano. Martin, co ty nám řekneš o svém novém voze? Hele, ty opecka, to nadšenej jsem, dostal jsem tu pusinku od Maška, dokonce 2. Počkej, od Maška? Jo, od Maška. Kam jsi dostal? Na bok. Hele, na prdelku, jakoby 5/4, pičo. A 2 jo, to z obou stran. Hele, kluci, kdo z vás bude v Sosnoví na závodech? Tady Hans Kochen. Já se tam nějak to přijedu. Já půjdu to okolo, to přijedu. No, to já myslím, jako kdo bude jezdit, jako to, že ty máš postaveného závodňáka už asi rok a půl. Je to tak, no. Mám ho rok a ještě jsem si nejel. A uvidíme to letos fakt si? Asi jo. Budu se snažit, jakože... Dobře, takže pan Liška vám teď slíbil, že ho uvidíte letos v akci, takže... Jaký sudy tam porazím, no, s tím. Dobře, tak my se budeme těšit. Dobře, tak já taky. Dneska přišel donate od Honzy, vybírala 50 korun, díky moc si mě potěšil dnešním donatem. A já jsem dneska nasranej, protože se mi vyslala karta do foťáku, nebo foťák, nevím. Mám tam nějaký důležitý fotky a jak mi to nejde zobrazit úplně všechno, takže jsem z toho vzpůzelej a se s vámi dneska loučím, takže čau.